když to těleso doopravdy rozsvítí krajinu, je mnohem ještě jasnější jak měsíc v úplňku. Právě to světlo od toho, to už je ten jev, tak takovému jevu potom říkáme superbolid. To tělísko, ten meteoroid, létne do atmosféry, do vrchních vrstev atmosféry, tak se začne nahřívat. A samozřejmě čím rychlejší to těleso během té srážky s atmosférou Zemi je, tak tím rychleji se nahřeje, rozhaví se ten povrch a začne svítit. A právě to světlo od toho, to už je ten jev toho meteoru, nebo v případě jasnějšího meteoru toho bolidu. Tělísko, meteor, bolid a meteoroid. Co ta slova znamenají? Při své cestě vesmírem meziplanetární tělíska označujeme jako meteoroidy. Jakmile meteoroid vstoupí do atmosféry a začne svítit, považujeme jej za světelný jev, tedy meteor. Když takový meteor září jasněji než Venuše na noční obloze, nazýváme tento jev bolid. Meteoroidy většinou při svém pádu zcela schoří, ale pokud ne, nazýváme jejich pozůstatky meteority. Ten meteoroid se zahřeje a prolétá atmosférou, tak samozřejmě záleží na tom, pod jakým úhlem do atmosféry létl, jakou rychlostí létl a jakou ten materiál, to původní těleso, jakou mělo strukturu a soudržnost. Pro ty déle trvající už hraje roli gravitace Země, to znamená, že ta dráha může být mírně zakřivená. Důležitou roli přitom hraje také třeba právě ta struktura toho materiálu, to znamená, jak to těleso fragmentuje v atmosféře a při těch vlastních rozpadech toho tělesa tam může dojít i k určitým odchylkám od toho původního směru. Meteority rozeznáváme, základní dělení je mezi takzvané kamenné anebo železné. Pak ty kamenné se dále dělí na třeba uhlíkaté chondrity, achondrity nebo chondrity a ty železné zase na čistě železné nebo železokamenné. To základní složení je buď nějaká hornina, dá se říct kamenná hornina, a nebo ten vlastní kov, to železo, které není čisté železo, ale většinou v tom bývá podstatná složka niklu. Takový doopravdy pěkný bolid, už jasností srovnatelnou třeba s jasností měsíce v první čtvrti nebo dokonce v úplňku, pozorujeme nad naším územím tak přibližně jedenkrát nebo dvakrát za měsíc. Pokud jsou to ty rojové, tak tam jich může být v tom období více. Ten čas toho pozorování a přibližně směr. Potom jsou další věci, když ten jev trvá trošku déle. Je určitě zajímavý i ten popis toho, co člověk viděl, to znamená, jak se to těleso rozpadalo, jak ty třeba jednotlivé kusy pohasínaly. To znamená mít dostatek trpělivosti a třeba dokázat si spojit to, že za několik minut po tom velkém světelném jevu může být slyšet i zvuk, který je podobný takovému dunění nebo nějaké kanonádě. A to je právě také spojeno s překonáním té zvukové bariéry těch tělísek, které potom dále padají k zemskému povrchu.